kde jste na tom byl? Bez kamery. Pojďte, pojďte. Možná to není, ale to je tak spasí na vás. Já myslím, že naše děti pochopili, že nejsou jediné na to. A že my, možná tam jsme lépe než ony. Nemyslím, že vy jste lepší, ale nejste zase tak špatný. Ten to byl odpověď, že budu tak. A po duchy společný choreograf to přijde. To chce víc, že přijde. Neřekla jsi mi, prostě se sem přijde pohodl. Vím, život je náhoda. Víš, předtím, než si přijíš, pak nám to přijde, nedokázal bych si představit sám sebe a tančím na stoličku. Mám z toho rádu, že dokážu všechno si mnoha. No tak to máš rád, věc. A za co? Rád, že se stál přijímě, když si všichni nebo to bych měl přijde rád. Velkou krát mám mě to rád. Není zase. Rád. Ano, pojď. Každý byl zvláštní, ale tak.